Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh a vítám vás u karetního vhledu, ke kterému budu používat karty jak nahoře, tak dole. Nezapomínejte, že jsou k dostání na The Game Crafter. A v tomto pořadu uvidíme, co máme uvést do souladu, protože samozřejmě my se tady dozvídáme působící princip nahoře, tak jak potom konáme dole a k čemu bychom měli tou syntézou dojít. Jaký by měl být ten výsledek, když uvedeme do souladu to nahoře a to dole. Takže jsou tu nějaké rezervy a my se na ně dneska podíváme. Tak, tuhle tu kartu cítím. Světelný most je název karty a je to vlastně i ten výsledek. My máme za úkol postavit světelný most mezi bodem A a mezi bodem B. A může si to každý z nás přebrat, jak potřebuje vzhledem ke své situaci, ale v tom základu bychom mohli říct, že se jedná o vytvoření světelného mostu mezi námi a někým jiným. Mezi námi a společností, mezi námi a druhým člověkem, mezi námi a tím, o co nám vlastně jde. A když se podíváme na princip nahoře, který působí, tak je to ochrana. Ochrana, která vlastně je nám dávána. Ochrana, kterou bychom i my měli tak nějak víc vnímat. Že situace, kterou procházíme, je naší ochranou. Možná že hráte, možná si stěžujete, možná si říkáte, že to, co prožíváte, není to, co chcete, ale může to být už odpovědí na vaše vyslané modlitby. Ochrana je potom v tom, že všichni zúčastnění v té situaci tu ochranu mají. Nejenom vy. Ta ochrana nefunguje jenom pro vás. Proč by vás měla nebesa chránit čistě jenom vás sami? Takže je tady i potřeba rozšířit úhel pohledu na to, že každý z nás potřebuje nějakou ochranu. Dole máme princip rozpadání a to je něco, co my vlastně žijeme. Nám se něco rozpadá. Může se nám rozpadat vztah, rozpadat vztahy, rozpadat představa o životě, ale zdá se, že to rozpadání, tak jak my ho vnímáme, je šmrcnuté tou negativitou a my bychom si měli uvědomit právě tu ochranu, která k nám ze zhora proudí a možná právě to rozpadání něčeho může být ochranou pro nás i pro ty druhé. Když budu do něčeho chtít jít bez hlavě nebo se budu chtít něco prosadit, tak mojí ochranou může být to, že se to neuskutečňuje. Protože nedokouknu všude, nedokouknu do všech záležitostí, koutečků, nepočítám se všemi možnostmi, mám někde zaslepené oči, někde mám nějaké projekce, někde na mě číhá určité nebezpečí a rozpadání mých plánů je tedy potom tou ochranou. No, ale abychom vystavili ten světelný most k tomu druhému člověku nebo k té situaci, může jít také o to, že my sami máme energii rozpadání, kterou vnášíme do situace. Takže ještě se na to podívat tak, jestli já si vlastně někde na mé netušené oblasti nepřeju ten negativní výsledek. Možná, že si přeju, aby se vlastně něco rozpadlo. A co když teď mám věřit v něco jiného, než v to, že se všechno rozpadne, že vztah nevydrží, že tohle, že tamto. Co když mám mít teď víru a mám pěstovat ochranu? Co když mám spíš ty druhé chránit, než je utlačovat, nebo odstrkávat, nebo utiskovat? Takže abychom vystavili ten světelný most, tak potřebujeme nacítit všechny tyhle varianty, protože nás víc samozřejmě. A věřím, že pro někoho z vás to je, že se něco skutečně rozpadá a je to ochrana. A pro některé z vás to je, že místo energie rozpadání, kterou upřednostňujete, byste měli věnovat
péči a ochranu. Můžeme si to vzít jako například zahrady. Jo? Buď o ní budu pečovat a budu ji vyživovat a budu jí věnovat svoji pozornost a bude vzkvétat, anebo s ní za chvíli bude rumiště. Prorostou tam kopřivy, prorostou tam bílí, je cokoliv. Takže je zcela jasné, že v té záležitosti, kterou řešíme, je hodně důležité naladit se na ten princip nahoře. No, celistvost, to je takové krásné ezoterické slovo, často používané, ale pro mě představuje to, že můžu být v klidu. Takže ku příkladu, bude se mi rozpadat vztah a já vím, že je to pod ochranou a jsem v klidu. Protože jsem si vědomý té ochrany. Když jsem si vědomý té ochrany, dává mi to vnitřní celistvost. Nereaguju, nepřihušťuju, neobvinuju, nenasazuju. Prostě jenom jsem. Jo, je to těžký, rozpadá se mi vztah, ale je to pod ochranou. Pokud spolu máme být, tak to přestojíme. Pokud spolu nemáme být, tak se rozejdeme. A ten druhý případ? Celistvosti dojdu tím, že budu vnímat svoje ochranářství a jakým způsobem pečuju o ten druhý vztah. Takže když budu cítit, že promluvím a ten druhý se rozpláče, protože jsem na něj tvrdý, tak dělám něco špatně. Asi jsem nezvolil správný slova. Takže se uvnitřním, jdu do svého vnitřního klidu a podívám se na to ještě jinýma očima. Možná očima té lásky, která umí odpouštět, která není tvrdá, není kritická. Něco mi tady teď chodí z osobního života ve smyslu, když po mně někdo něco chce, abych udělal, co by za jistých okolností mohl udělat sám a nemá tam rozšířený úhel pohledu na to, že mi to vezme čas, že mi to vezme energii, tak já tam jsem naštvaný. A pro sebe, abych se v tom cítil líp, tak tam hodně urču a řídím, protože jsem si vědomý toho, že ten druhý člověk nemá ten vhled do těch věcí. Ale zároveň zůstávám věrný sám sobě, že ten druhý člověk cítí, že to se mnou není úplně v souladu, ta situace, a že tam někde zaostává. Možná nevědomě, možná vědomě. Na druhou stranu, když teď o tom hovořím, tak vím, že naše vztahy nejsou leckdy vzájemné, ať už se jedná o kohokoliv, ale v tom našem vědomí, ale já potřebuji vytvářet vědomí té vzájemnosti. Já tam nemůžu kalkulovat. Já tam nemůžu mít v hlavě spuštěnou kalkulačku, která bude počítat, že můj čas stojí tolik a tolik. A potřebuji třeba zahrnout do svého vnímání, kolikrát mi ten člověk, pro kterýho něco teď dělám, dal ochranu. Jo? Ať už to je třeba ve formě toho, že mi něco přivezl, když jsem já neměl, nebo že vlastně je hodně potřeba k té celistvosti takové vnitřní upřímnosti při pohledu do minulosti. Jo? Kde ten druhý člověk, ke kterému stavím ten světelný most, pomohl on mně? Jo? Já bych to teď třeba mohl vztáhnout na to, že mě maminka pomohla s pořízením bytu a teď, když něco potřebuje, tak jdu a pomůžu jí. A jednou částí jsem tam v tom určujícím a řídícím a druhou částí jsem tam v té vděčnosti, protože tam byla nějaká ochrana nebo ta ochrana přetrvává. Ale všechno to leží v našem vědomí. Takže když my na to zapomeneme, no tak se dostaneme do energie rozpadání. Budeme unavený, budeme si stěžovat, jak je to všechno těžký, jak je to všechno naprd, že nikdo nic neumí a teda. Takže možná byste mi mohli do komentářů napsat,
Nemusíte konkrétně, ale třeba to vaše téma, který řešíte, kde vy vidíte, že se vám tohleto odráží. No a my se uvidíme příště. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Čandragy, Vansury, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoreňová, Zdenka a jednorázový patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerehová, Helena, Duchková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frýdecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Kotašová, Bohdana, Jánošiková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Pucková, Eva Mohzešová, Libušán, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pesetová, Petra Razimová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Veková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a hlavní patroni. Děkuji pěkně.